Ahoj, vítám vás v dalším díle. Dneska se podíváme na to, jak je to s šermířskýma taškama. Bude to spíš pro takový rodiče a pro ty, co začínají v šermu, aby jsme se v tom zorientovali, protože těch tašek na šerm a obalů a vaků a je opravdu hodně. Takže jak to vlastně vybírat? Záleží, nejdříve bych se podíval, kolik vlastně my potřebujeme transportovat věcí. Takže kolik máme kordů, kolik máme fleretů, kolik máme šavly, jestli máme masku, nebo jestli to všechno máme celou sezónu ve skřínce a akorát to vytahujeme občas to vyprat, nebo jezdíme každý den na závody, každý víkend na závody. To je důležité se na začátku toho veškerého vlastně veškerý anabáze, jak vybrat tu správnou tašku říct. První dva hlavní rozdíly. Máme tašky kolečkový a nekolečkový. Ty nekolečkový jsou buď to do ruky, přes rameno, jako baťoch na záda. Patří do toho taky různý vaky. A ukážu třeba například takováhle taška, která je velmi oblíbená z těch nekolečkových, protože už má sama o sobě, má dva oddíly, takže můžeme dát krásně do jednoho oddílu zbraně a masku třeba a boty a do druhého oblečení, takže to nemáme všechno pohromadě a nereznou nám v oblečení od kordů a tak. Do dvou kape se krásně vejde nějaká drbotina, šňůra, nějaká svačina nebo cokoliv. A taška se dá transportovat jak v ruce, anebo i na zádech jako baťoch. Takže tato taška do toho prostě začátku je úplně ideální. Co třeba, když máme všechno celý rok ve skřínce a potřebujeme prostě jenom přenést kordy sem a tam, nebo jdeme třeba na lehko jenom, jdeme na trénink, na školu s trenérem nebo na cokoliv. Na to zase se využívá hodně třeba takovýhle vaky třeba od firmy Polo, kam už se vlastně jde jenom kordy, má to vypolstrovaný, má podporu, hodí se to přes rameno a vůbec jdete vlastně jenom na lehko, můžete si klidně takhle zaběhnout na trénink. To jsou ty nekolečkové tašky, kterých samozřejmě typů je mnohem víc. Můžeme se pak někdy na to v budoucnu podívat, ale teď je to hlavně jaký typ a proč vybrat tašku. Máme tady pak další kolečkovou. Tato je ideální taky do začátku. Třeba pokud zrovna to máte dál na trénink nebo vaše děti, tak doporučuji zase kolečkovou tašku, protože tu výbavu nemusí tahat na zádech nebo v ruce a krásně se to tam ta výbava pro začátek vejde. Všechny tašky, jedu to podotknout, jsou konstruované tak, aby se do toho ta výbava vešla. Takže se nemusíte bát, že by se tam nevešla. Akorát některé tašky jsou prostě větší, některé jsou menší, do některých se vejde ty výbavy ještě víc než na standardní trénink nebo na závody. A do některých se vejde třeba mají ještě nástavbu a do toho se dá cestovat víceméně třeba na soustředění nebo s tím lítáme na turné třeba po celém světě, když potřebujete někde zůstat mnohem delší dobu. Tak, u kolečkových tašek, na co dát pozor. Někdo může mít problém třeba s místem. Některé tašky, které mají kovové konstrukce, jsou delší a do některých aut může být problém. Takže se nám taky tady stává, že prostě třeba někdo přijde a říká, no ale to já do auta nedám, tak není nic jednoduššího, než si to buď to změřit, anebo si to vyzkoušet klidně tady u nás na prodejně, přijďte autem a vyzkoušíme tašku, která se vám ta vyjde. Ale nejprve bych vybíral opravdu z toho, jak je ta taška velká, kolik toho vlastně potřebujeme přetransportovat. Samozřejmě, co se týče kolečkových tašek, pokud se nepoužívá, tak zabere nějaký místo. U těch tašek, které ty kolečka nemají, tak se prostě složí, někam se dají a nezabírají vůbec žádné místo. Takže to je asi tak to základní rozdělení.